Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Dneska je pondělí. Já jsem teďka odvedla kluky do školky na prázdninový provoz. Jedu domů samozřejmě za počítač, ale chtěla jsem vám říct dvě věci. Ta první byla, jo, už vím, že Adámek dneska začal vlastně poprvé tu hudbu, tu Benaudiru, jak jsem vám o tom říkala, tak už tu hudbu udělali vlastně po tu dobu, co byl v tom Řecku, no, tak akorát přišla, já už jsem objednala i ty sluchátka, i když teda manžel z nich nějak moc odvařený není na to, kolik stále peněz, no ale byly to doporučený sluchátka, tak jsem nechtěla radši moc experimentovat a koupila jsem to, co bylo napsané, že by bylo mělo být nejvhodnější. No a na to, jak se hrozně těšil, tak najednou těch 10 minut bylo na ní docela jako dlouhých. Takže uvidíme. Já doufám, že si na to zvykne, protože na to má 2 měsíce, nebo má tu hudbu poslouchat 2 měsíce, což není úplně málo. A já jsem si vlastně původně říkala, že začnu natáčet už v neděli, jenomže jak byl ten zase přechod ze soboty 30 stupňů na neděli 20 stupňů, tak já jsem dostala takovou migrénu, jakže víte, vy co mě dlouho sledujete, tak víte, že vlastně tady na ty stavy migrénozní já beru jakoby každý den prášky, jakoby preventivní na to, co mi vlastně ty migrény způsobuje. Takže jsem v podstatě bez migrén, ale prostě jednou za čas se stane, že myslím si tentokrát tím šíleným změnou toho počasí, že jsem tu migrénu měla, ale ku podivu teda mi na ní relativně zabral obyčejný ibač. Ale já si ho beru ve chvíli, kdy už mám tu auru. Co máte migrény, tak víte, co je aura. Prostě takový, taková mlha, při který vlastně ani jakoby nevidíte, jo. Což je jako sakra nepříjemný stav. No, takže shodou okolností díky tomuhle teda jsem prostě se na to úplně vypadla. A byla jsem ráda, že jsem fungovala tak nějak jako jak se dalo a nakonec, že teda docela jsem se z toho vykřesala. A tak jsem si říkala, že začnu natáčet až dneska. Ono vám stejně jak za neděli vůbec nic neuteklo. Tak já jdu opět ze školky. Dneska měl sice manžel jít s klukama, ale Adámek spal tyjo do 7:30 snad. Takže a manžel má objednanýho zubaře. Jde na nějakou, má na nějakou výduť. Myslím, že tak nějak to říkal. Vídu, takže mu snad budou čistit kanálky. Já nevím, co všechno. On má to prý stát snad 15 000, tak jsem na to teda zvědavá. Takže skrz toho spícího Adámka nestih kluky odvíst, takže jsem jela já. A vyzvedla jsem si, kamarádka mi vyzvedla balíček, protože u nás je to teď úplně všechno mega rozkopaný. Já než bych se dostala do té zásilkovny, kterou mi mimochodem přesměrovali samozřejmě, že jo. Se mi to děje celkem běžně, že mi to ten balík přesměruje úplně na nejblbější místo. Tak ona mi to vyzvedla, nechala mi to ve školce. O její manžel, přítel, to nechal ve školce. A já jsem se přihlásila do nějakého testování nějakých vod, tonikum. Teď ani přesně nevím, L'Oréal, jak se potom doma kouknu, jsem na to docela zvědavá, takže já ten L'Oréal mám velmi ráda. Je to tak jako značka nějaká taková, já nevím, prostě ty jejich přípravky, produkty mám ráda. A když tak, kdybyste taky chtěli někdo zkusit třeba nějaký testování, tak tady na téhle stránce, tak tam se normálně zaregistrujete a jako už se mi stalo, že mě vybrali, když jsem měla prostě 200 sledujících na Instagramu. Ale musíte mít, jediná vlastně podmínka je, že musíte mít nějakou sociální síť, buď Instagram nebo TikTok, kde máte aspoň pár nějakých jako followerů, aby teda jakoby ta reklama potom následně byla trochu účinná. No takže z tohohle mám radost, no je taková blbost, tam mám z toho radost. No a já teď jedu domů zasednout za počítač a dneska jediný asi, co mě tak nějak čeká zajímavého, je, že odpoledne potom, než vyzvednu kluky ze školky, tak jdu na cvičení a přemýšlím, ještě mi zbývá malinka to u Alenky, takový už jenom fakt jako zbyteček do uklidit, takže možná se ještě vrhnu na to, uvidíme, jak
Mně to časově vyjde, ale vrací se vlastně v neděli. A tak bych chtěla, aby to bylo už co nejdřív úplně hotový, jak už to je skoro. Ale ještě jsou tam pár drobností, které bych potřebovala doladit. Manželovi vyčistili ty kanálky. Nechal tam v tuhle chvíli asi osmičku. A ještě bude znova v srpnu na nějaký dodělání. Tady to už nebude stát tolik, ale jako, myslím, že nakonec na těch 15 se fakt vyšplháme. No, ale říkal, že měl pocit, že to fakt jako bylo potřeba, i když ho to teda nebolelo, ale ono to je z toho přecházení těch zánětů zubů není nikdy nic dobrýho. No a já teď letím, já vystřídám manžela na hřišti, takže jde na noční, tak jsme se domluvili, že se tam prostřídáme, protože kluci většinou chtějí být tak ty dvě hoďky ještě po školce na hřišti, takže on tam s nimi bude hoďku, já taky. Aby jsme se nemuseli pít oba. A no, zítra má být zase nějaká buřina. Tak jsem na to zvědavá. Přišel mi e-mail z pojišťovny, myslím. Vždycky mi z majetkového pojištění chodí, když v naší lokalitě něco takového čeká, tak mi chodí e-mail a SMSka, což je docela takový jako fajn. Že člověk ví, že se třeba má sklidit z balkonu a podobně, že jo. No a ani jsem nehrábla na ten Eliščin pokoj. No, vybrala jsem nějaký prádlo, to byl dneska asi vrchol všeho. No a ještě jsem s váma diskutovala na Instagramu ohledně psacího stolu, co jsem vybrala pro kluky. A vlastně jste mi jenom potvrdili, že je to správná volba. Takže mám radost a v srpnu se na to vrhneme, no, pravděpodobně, no dřív asi moc ne, takže až v srpnu. My jedeme do školky a dneska sebou vezeme i nějaký knížky, každý má 3 a chceme je dát ve školce do knihobudky, aby si nějaký děti mohly taky vzít knížky a kluci říkali, že by se tam podívali, jestli tam taky je něco zajímavého, že by si když tak vzali. Takže to je takový šikovný, že když nevíte kam s knihama, tak můžete dát do knihobudky. Já jsem normálně úplně v šoku, protože náš, cože, je to těžký, tak ukaždej mi to. Hrozně si ty knížky chtěl vzít, viď, a teď ti nemůžeš umíst. Tak normálně naše čtvrthodinový aspoň stání v Kologeně dneska byly asi 2 minuty nebo 3, úplně neuvěřitelný, já jsem úplně v šoku, tak doufám, že to takhle bude už i nadále, protože jako stát To bylo normálně ty první 2 dny, pondělí a úterý, horší než ve školní dny, jako. Je fakt, že u nás jsou tady nějaké semafory a myslím si, že jsou i dneska to jelo krásně, tak nevím, co to bylo. No, ale teda dusno, neskutečně dusno, takže myslím si, že ty broučky budou oprávněný. Knížky jsme odevzdali, ale proběhlo teda veliké zklamání, protože tam nebyly žádné jiné knížky, který by si kluci mohli vzít. Byly tam jenom časopisy. Já jsem sice teda ráda, zcela upřímně, že když jsme se nějakých knížek jakoby zbavili a udělali jsme si místo pro jiný, nějaký rozumnější, protože to, co jsme tam dávali, jsme dostáváme prostě darem a jsou to knížky takový jako nějaký bez hlavy a bez paty. Nevím, jestli se dá u knížek říct nějaký jako moderní, ale oni jsou prostě takový divný. Ty texty jsou divný a já jsem spíš pro tu klasiku, pro nějaký pohádky, které mají trošku hlavu a patu a jsou srozumitelný. Tohle to nebylo skoro srozumitelný ani mně. Hlavně se nějaký knížky od Alinky přesunula ke klukům, protože na nějaký Disney pohádky a tak už ona je prostě veliká. A tudíž kluci jsou úplně nadšený, že mají nový knížky, můžeme zase vybírat z nových pohádek, co večer číst, vždycky čtu, co si vybere jeden, pak čtu, co si vybere druhý. A tak je to zase fajn, že se nám trošku ta knihovnička obměnila. A no, takže jsem ráda, ale že si nebereme žádnou, teda jinou knihu, ale každopádně jako vypadalo to, že to Adámek docela jako zvládnul, že to vydechal, tak uvidíme, no, když tak si tam může zjít nějaký časopis.
tam vypadaly nějaký jako tvořivý ty časopisy, takže by to zase nebylo nic tak hroznýho. No. Tak jo, já teď jedu domů a doma vám ještě něco popovídám, ale teda dneska je dusno a to je po 8 ráno. Šílenost, úplná šílenost. Teď jsem sedla do auta a zjistila jsem, že jsem nechala otevřený okýnko. Kdyby to viděl manžel, tak mě sežere zaživa. Naštěstí jakoby to do silnice. Takže si toho nikdo nevšiml, vlastně teď tady, jak je zavřená škola, tak tady skoro nikdo nechodí, jo. A málem mě kleplo, když jsem to zjistila. Takže jsem zpátky zbyly. Ulovila jsem ten melon, co mi je v akci, tak jsem ráda. A naštěstí se mi i podařilo ulovit docela malej. Jinak to měli samý obří, to bych skoro ani neutáhla domů. I tenhle měl skoro 4 kila. A pak jsem koupila ty tyčinky, ty tam teda měly. Jsou to tady tyhle sty. Radši jsem vzala dvoje, protože znám své děti, to jsou kobylky. Pak jsem si vzala balkánský sýr a papriky, protože víte, že jednou za týden si vždycky dělám, když je manžel na noční, tak si vždycky dělám ty zapečené papriky s balkánským sýrem a s cottage. Ten já mám v lednici, takže ten jsem nekupovala. A teď vám ukážu jednu věc, kterou jsem neměla dobrých 20 let, bych řekla. Něco, na čem jsem totálně ujíždila na střední. A koupila jsem si to k obědu. A rodiny, které se stravují zdravě, tak mi teď odpustí, ale koupila jsem ty instantní nudle. Neodolala jsem. Já jsem na nich mega, mega ujíždila. Teď už ani nevím, jestli je to má být polívka nebo nudle. Já myslím, že nudle. A jsem opravdu zvědavá, jestli mi budou tak hrozně chutnat jako před 15 lety. Samozřejmě si k tomu budu muset dát ještě nějaké další věci, protože to mě zasítí asi tak na 5 minut. Ale říkala jsem si, že to zkusím. Normálně jsem si říkala, že do toho půjdu. Měli to v akci a úplně na mě padla taková nostalgie strašná. A jinak, co se týče toho melounu, tak mě ještě napadla taková jedna věc. Jak to máte s melounem celkově? To znamená, kupujete krájený melon, kupujete v celku melon, myjete ho doma. Docela by mě zajímalo, jak to máte vy, tak mi napište do komentáře. Protože já asi před, nevím, 3 lety, kdy jsem schlídla na Instagramu nějaký video u slečny, kterou fakt docela uznávám, co se týče výživy a celkově, tak už nekupuju půlku, jako opravdu hodně zřídka, jako už se mi taky stalo, že jsem byla nucena koupit půlku, ale v 95% kupuji vždycky celý a doma ho pak myju. Oni existují i speciální čističe, vím, že třeba Eurona má a nevím, třeba i v DM-ku možná existuje něco, ani bych se nedivila, nevím, ale vím, že určitě Eurona ho má. Ale já ho teda nemám, ten sprej, a vždycky ho vezmu do dřezu, tam ho omyju jarovou vodou důkladně. To samozřejmě pak velmi důkladně omyju a pak ho teprve rozkrojím. Takže musím říct, že tohle to je věc, na kterou teda docela dbám. A zajímalo by mě, a teď jako bez jakýhokoliv prostě strachu, že vás někdo bude hejtit, mi napište, jak to máte vy. Jestli máte jako pocit, že je to zbytečný, nebo že prostě se to někomu ve vašem okolí nestalo, že byste ho chytil salmonelu. Já myslím, že to byla salmonela, ta bakterie. Takže bych byla docela ráda, kdybyste mi dali vědět. A teď vám ještě ukážu, jak jsem vám ukazovala na začátku videa, ten balíček na to testování. A nebyly to tonika, nebyly to vody, ale jsou to pěny. A ukážu vám je takhle. Obě jsou Revitalift od L'Oréalu. Ta červená je nějaká, podíváme se, vám to radši přečtu česky, aktivní látky séra v exfoliačním čistícím gelu. To neumím ani vyslovit. Kyselina glykolová, aktivní ingredience účinně exfoliuje pleť, odstraňuje odumřelé buňky, pokožky vyhlazují její povrch. Jo. Píšou 75 dotázaných souhlasí s pocitem vyhlazené pleti, 72% dotázaných souhlasí s pocitem pevnější pleti. Tak jsem na to zvědavá. Tohle já používám večer, tohle červený, už jsem to včera zkoušela.
protože tady píšou, že můžete teda ráno i večer, ale ráno, že si máte dát SPF-ko. A tenhle modrej, to je aktivní látky v čistícím gelu pro vyhlazení pleti, kyselina hyaluronová, aktivní látka pro hydrataci pleti a kyselina salicylová, jemná aktivní látka pro exfoliaci pleti. Pane bože, to jsou slova. Pleť je hydratovaná, působí hladším a její textura je vyhlazená. 88% dotázaných souhlasí s pocitem jemnější pleti a 72% dotázaných souhlasí s pocitem hydratované pleti. Obě ty pěny můžete používat ráno i večer, takže já tu červenou používám večer, tu fialovou ráno a jsem jako docela zvědavá. Já mám radši čištění tamponkem, naprosto na rovinu to říkám, protože tak to je. Ale samozřejmě mě zajímají ty pěny. Ráda zkouším nové věci a jsem na to zvědavá. Mám 3 týdny, myslím, že na testování a pak to určitě uvidíte na Instagramu, nějaké moje pocity. Případně nějaký bližší třeba ve videu uvidíme. Tak a to je asi všechno. Já se jdu na obědvat. A ještě se potom vrhnu, než pojedu pro děti, tak přemýšlím, že ještě bych měla asi záchod trošku uklidit a koupelnu. A potřebovala bych asi u Alenky teda to dodělat, uvidíme. Já každý vždycky, když natáčím, tak vždycky říkám, musím to dodělat u Alenky a nikdy jsem to ještě nedodělala, ale doufám, že dneska na to bude prostor a že to po práci ještě všechno stihnu. Tak já akorát dokonču manželovi oběd, no spíš večeři, zítřejší oběd a pro kluky večeři. Kuře na paprice, dělám po 100 letech z rýží. Akorát se mi to dodělalo, tak doufám, že bude chutnat. Jsme u Elinky v pokoji. Já tady koukám, že špatně vysel vysavač. To ještě vyhodím. Já vám to za chviličku ukážu. Dodělám tady ještě nějaký prostě úplně skoro bych řekla drobnosti, takže si myslím, že už vzhledem k tomu, že se nebudu hrabat v šuplících ani probírat ty věci, takže si myslím, že to tady klidně už můžeme dokončit spolu. Já si otočím kameru a ukážu vám co a jak, akorát tady koukám, konečně je červenec, vyměnili jsme Elince hodiny. Měla tam takový obyčejný unisexový a našla jsem jí to tady mezi dveřma, mezi věcma a vy, co mě sledujete, víte, že je dostala k Vánocům a prostě nějak na něho si zapomněla, nepřipomínala se, že to chtějí přehodit, že to chce přehodit, takže já jsem ji vzala, dala jsem do něj baterku, manžel to vyměnil a bylo to během minuty hotový. Tak mě trošku úplně mrzí, jakože už to nemá dávno. No a já teda otočím tu kameru, ukážu vám. Takže ukážu ještě jednou ty hodiny. Tady vlastně Elinka měla tu pokladničku růžovou, tu jsem dala neteři, by se dalo říct. Tady jsem jí hrozně probrala ty knihy, protože to byly opravdu knihy pro malé děti. Stejně do toho nekoukala, stejně to nečetla. Jediné, co se s ní musím teda poradit, co tady s tou edicí. My samozřejmě nemáme celou. Těch knih je mraky. Myslím si, že už to moc nečte. Nevím, jestli dát klukům, nebo jestli to prodat. Nevím, jestli to někdo bude chtít bez těch postaviček mluvících. Zase, že bych se chtěla zbavit úplně všeho. Taky nevím, tak uvidíme, co vymyslíme. A zbylo jí tady vlastně už jenom pár knížek. No a ona si bude muset vybrat i nějakou knížku, kterou bude číst v rámci, nevím jestli už 14. deníku, ale mají v tom seznamu pro 4. třídu nějakou knihu, přiměřenou věku, ne komiks, ne obrázkovou, jakože tam prostě budou samý obrázky a málo textu. Tady je to všechno vyklizený. Tady jsem jí vykramovala tady ty organizéry, asi na nic nevyužijeme, takže rozepnu, tady je dole zip a sklidím je. Tady mám, ještě jsem našla nějaký na vyrábění náramky, tak to někam musím zařadit. Tady jsem jí vlastně nechala jednu krabičku, tady má nějaký hry a tašky a tak. Vyměnila jsem jí teda povlečení, tadyhle
tohle schovám na nějakou dobu, aby měla pocit, že má čisto. Schovala jsem i mraky plyšáků, má je teda všichni v posteli. A tady má hromádku vypraných věcí, to jsem byla líná to uklidit, takže to uklidím. A tady na tom úžasně zmačkaným polštáři vám chci ukázat žehličku ve spreji. A takže to si pak spolu ukážeme, doufám, že to na něm bude hezky vidět. Vyprala jsem jí tady to malý křesílko, takže to musím taky dát dokupy. A co bych chtěla ještě zkusit, cifem nebo něčím jí vydrbnout. V podstatě se mi to podařilo, akorát tohle mi nejde, tak nevím, jestli se mi to podaří ten stůl. A ještě tady teda má něco od lepidla, tak to jsem si říkala, že taky zkusím. Chci jí tady ještě pořádně bez toho koberce vysát, vytřít. No, zrcadlo jsem teda už i umyla, takže to jsem ráda. No a to je asi všechno. Jo, okno je umytý, to umyl manžel, to se říká v minulém vlogu, že hned začalo lejt, záclona vypraná a tamhle prostě poličku jsem taky značně protřídila a tady začala jí rašit, dá se tak říct, orchidej, což mě teda těší, že to je super a na to, že tady má teda mraky sluníčka, hlavně odpoledne, tak zvažuju, že možná zkusím zase koupit živou orchidej. Tady vám to nebudu z nástěnku ukazovat, tam má fotky s kamarádkama. Jinak jsem jí tady dala všechny různé přívěšky a na krk takhle na to zrcadílko. Ale docela by se mi líbilo jí tady koupit nějakou jakoby takovou skříněčku s větším zrcadílkem, aby se případně tady pak mohla nějak co zkrášlovat. A proto vlastně i jsem jí kupoval ten dlouhý stůl, aby ho mohla částečně využívat i jako kosmetický. No a potom tady je ta skřínečka, o které jsem mluvila v tom live streamu, jo. Takže vidíte ty laky. A teď tady, jo, prosím, pěkně, toto. Toto. A toto. Takže opravdu jsem jako nepřeháněla. Jo, a potom ještě tady máme nějaký kosmetický, ale toho naštěstí není moc. Ale ty balzámy a ty lesky, to je docela masakr. Dobrý, tak já půjdu dodělat to, co jsem chtěla, ať to opravdu už je hotový a přemýšlím možná, no nevím, čím začnu, uvidíme. Tak já myslím, že jste viděli, že funguje fakt hezky, krásně voní. Je to tahle od Eurony a má to být vůně hroznů, černý hroznů, myslím. Viděla jsem, že mají i DM-kovskou, taky tu takovou žehličku. Můžete klidně zkusit, určitě bude za lepší peníze, ale co v ní bude, jaký složky, jak voní, jak je účinná, vám nedokážu říct, protože nemám teda srovnání. Každopádně tady s tímhle jsem velice spokojená a vždycky do malého sprejku beru na dovolenou, když pak vytáhnete věci z kufru, tak je všechno rozmačkaný, že jo. Takže takhle a jdeme pokračovat. To be true, it's all about you, it's okay. 내 모든 노래 널 향해 가고 있으니까. It's you, yeah, yeah. Baby, it is true. 내 손에 닿은 이 연기. 다른 어떤 말로 설명할 수 없는 거야. Tyhle legíny sportovní mám připravený na prodej a nějak se nemůžu pořád odhodlat je nafotit na vintage, že? No, takže je tady pořád, přikládám zprava doleva, zleva doprava. Thank you.
She goes her own way, like I don't give a damn girl. Jak jste viděli, tak ta červená nebo růžová, nevím, skvrna na tom stole vůbec nešla vyčistit tím cifem, vůbec. Vyčistila jsem tam různé věci, ale tohle vůbec nešlo. Takže jsem musela nakonec vzít tady toho Piera. A akorát už s nima nemám ani žádnou spolupráci, ani nic, takže bohužel nemám pro vás ani žádnou akci. Jedna paní se mě tuhle ptala ve zprávách, takže já ho pořád mám docela dost a právě na ty úplně nejodolnější špíny se mi fakt jako vyplatil. A vzpomněla jsem si, že jsem chtěla říct, ty instantní nudle byla instantní polívka a nebylo to vůbec dobrý. Jako snědla jsem to, ale samozřejmě jsem přesně měla hned hlad a nebylo to nic moc. Nevím, buď to dělají hnusnější, než to bývalo, a nebo prostě už zkrátka mám hodně jiný chutě a i hodně jiný standard než před těma 20 lety. No. She knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. She knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah. Já mám hotovo. Doufám, že se vám líbil aspoň takhle trochu náhled Kelince do pokoje. Pro ty, co smutnili, že nebude vůbec žádný úklid u Alešky. Já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám tento vlog líbil. Budu moc ráda za like, za komentář, za odběr. A dneska bychom si mohli dát, jak jsem kupovala meloun, tak emoji melounu, když budete chtít. Mějte se krásně, uvidíme se pravděpodobně v neděli, takže si užijte víkend. Uvidíme, jak bude. Mělo pršet, zatím neprší. Země úplně leje, protože u Alenky klimatizaci nemáme. Takže tady je trošku jako velký horko. A já jsem tu venkovní roletu nezatáhla, kdybych ji bývala zatáhla, tak je tady příjemně. No, ale neudělala jsem to tak, jsem se trošku musela vařit ve vlastní šťávě. Mějte se moc hezky, uvidíme se brzo u dalšího vlogu. Ahoj!